Vyrábíte něco a chtěli byste to u mě taky prodat? Já vím, ono to není úplně jednoduché. Na rukodělné podnikání totiž neexistuje žádné oficiální vzdělání. Proto jsem založila tenhle web. Tady se můžete naučit praktické postupy a návody, které vám pomůžou proměnit váš rukodělný koníček na práci, která vás uživí. A abyste se do toho mohli pustit hned, mám tady pro vás takový speciální balíček na cestu. Takovou KPZ-ku rukodělného tvůrce. Nebojte, je to zadarmo. Jsou to 3 videonávody, které, když se naučíte, tak vás neuvěřitelně posunou. A co v nich vlastně je? V prvním návodu vám povím, jak to funguje na fléru. Na kurzech je to vždycky to první, na co se mě lidi ptají. Jak být úspěšná na fléru? Takže v prvním videu bude pravda o fléru. Ve druhém návodu vám pomůžu udělat hezčí fotky vašich výrobků, protože pokud chcete prodávat svoje věci online, tak krásná fotka je naprosto nejdůležitější. Takže ve druhém videu bude takový postup, jak udělat dobré produktové fotografie v domácích podmínkách. A ve třetím videu se podíváme na živý prodej. Když chcete třeba prodávat někde na trzích, tak jak svoje výrobky prezentovat a co vlastně lidem vůbec říkat, abyste se nemuseli vnucovat, ale přesto dobře prodali. Když se naučíte tyhle 3 věci, to znamená zjistíte, jak to chodí na fléru, naučíte se dobře fotit a budete umět prodávat naživo, tak uvidíte, že prodáte násobně víc svých výrobků, než to bylo doteď. Ono to totiž není těžké, jenom se potřebujete naučit ty správné postupy. A teď, jak se dostat k těm videím? Napište tady svůj e-mail a já vám k ním pošlu heslo. Je to zadarmo, investujete jenom svůj čas. A je to skvělá investice, protože živit se tím, co vás baví nejvíc, to je to nejlepší, co se vám může stát. Takže napište váš e-mail a já posílám heslo.